Nazdar lidi, tady je Mike z kanálu Mike vs. Luke a v tomhle videu si ukážeme nějaký začátky na Photoshopu. Přijdem na to. Takže jsem si připravil tady obrázek, je to teda, omlouvám se za to rozlišení, je to screenshot teda z jednoho videjka a mně se to strašně líbilo, takže jsem to nechal. OK, takže otevřel si Photoshop, open. Video, jak si nainstalovat Photoshop, už jsem měl na kanále dříve, takže když tak bude v popisku. Tady. OK, takže si tady začnu něčím snadným, takže udělám tohle. Vyberu mu hlavu a vybavím mu na jinou barvu, jak sami vidíte. Tak, jak se s tím dělám, to je jedno. Vybral jsem to proto, abych, když budu malovat, tak abych nemohl namalovat někam jinam než, no prostě mimo jeho hlavu, jak tady vidíte. Třeba tady mi to nefunguje, ale tady jo. OK, takže nějaký začátek máme, sice teď jsme nedodělali pořádně ucho, ale tak to nevadí. OK, teď bych mu vložil nějakou čepici, takže jsem to řekl, ale už tady mám nějakých pár MLG obrázků, takže MLG head, jo. Nebo začneme úplně od začátku, takže joint. Máme tam joint, když chcete vlastně tam vložit obrázek, aby tam nebylo pozadí, jako je třeba tady prostě bílý pozadí, tak musí být ve formátu PNG a musí, když už dostavujete z Google, tak za něj musí být takový čtverečko. Takže první vám ukážu. Když to stáhneme, tak normálně stačí to tam vložit. Tady. Jo, takže tady to mám. Takže stačí si to vybrat celý. A mám to vybraný, jo. Takže takhle. Vložit a máme to vložený, takže... Jo, teďka. Máme tady vložený ten joint, ale nemůžeme s ním v podstatě nic dělat, kromě toho, že s ním pojím, takže dáme Show Transformation Controls, takže s ním můžeme prostě dělat různé transformace z toho obrázku, takže já bych to dělal nějak tady takhle, vložil to sem. To vypadá, jo, vypadá to dobře, OK. Tady to možná když teď to zavřeme, jo. Tohle bylo teda lehčí, protože už jsme to stáhli v formátu PNG, jo, ale třeba ta čepice, no tak šutovka, MLG, prostě tady to PNG není, jo, takže to stáhneme do JPEG. Jo. A je to přesně... Co snapej nebo blbej. Jo, takže tam není, takže nemůžeme už použít tohle, protože by se nám vybralo prostě tady... Lol? Ne, není to tady, dobrý. Už jsem myslel, že nám to vyjde, ale ne, nevyjde, protože by se nám stejně tady označil tohle, takže dobrý. OK, takže máme tady tohle magnetik lasotu. A teď takhle, stačí, když jednou klikneme a pojedeme, nemusíme nic držet, nic, jenom prostě jedete myškou po tím. Třeba okraj. Tak jdeme to do konce. Skopírujeme, starolce, leží nad starolva. OK, zase s tím můžeme hýbat, zase takhle. Tak já bych to udělal takhle nějak. Jo, takhle se mi to líbí. Zase jsme se nemuseli tak malovat, ale to je jedno. Dobrý, takže čepice bychom měli, jo. Dobrý, tak třeba ještě něco tam vložím. OK, ještě jsem vám ukázal, nejde tady úplně, ale jenom obyčejně ještě ten tady víc druhů. Takže si tady vezmeme trochu jiný, třeba jest takový, jo, to se mi líbí, takhle. Vybereme si barvu, OK, takže třeba takhle. Někdo ho postřílel. OK, to bychom taky měli. A teď třeba ještě něco.
face when she poses, always bathing under the city lights. Love drunk, can't get it right. Different club almost every night. Every morning another flight with a broken heart, no use. Battle scars and tattoos, fake smiles and excuse, hiding what she's just afraid to lose. My love isn't on her menu, yet it's always on her plate. A side dish she continues, just in case it's too late. She's sparking just to numb the pain. Maybe it'll fade away. OK, vložíme si sem znovu ten obrázek, jo. A nechci si kuprat ten druhý, takže to bude jednoduše. Zase klikneme na to Transformation, stačí, že tady takhle hodíme. Takhle. OK, další věc bychom měli ukázanou a teď třeba půjdeme na text. OK, obrázek máme teda hotovej, takže se na něj můžete kouknout, OK, moc si jsem teda nevyhrál, jak tady jde vidět, ale OK, tak pro nějaký začátek to stačí. Takže považuji všechny tady ty soubory, které vznikly při nahrávání tohoto videa. A to bude pro toto video všechno, takže doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa čau.